co je Evropská unie. Já dost často jezdím po školách a snažím se nějakým způsobem vysvětlovat to, co tam zanedbali, mně připadá učitelé a vůbec naší společnosti nerezonuje. To znamená, snažím se připomenout, že Evropská unie není ani nějaká kasička, do které se chodí pro peníze, není to ani věc, která vytvořila společný trh. Je to vlastně projekt, který vznikl po druhé světové válce s cílem, aby v Evropě místo té nedůvěry a nepřátelství se hledal způsob, jak se naučit spolu fungovat a spolu řešit problémy, které nás dřív či později budou potkávat. Není to určitě nějaká myšlenka, která by stála na tom, co někdy říká Václav Klaus, že cílem Evropské unie je udělat z nás všechny nějaké nesané, nemastné euroobčany, který budou stejný. Je to přesný opak. Vychází to z toho, že v té Evropě je tady spoustu zemí, žije tady spoustu národností. Lidi mají různou kulturu, různé tradice, různé náboženství, různý pohled na svět. A tak to bylo, tak to je a tak to bude. A cílem vlastně té společné Evropě je naučit tyhle lidi spolupracovat a naučit je společně řešit problémy. Po té druhé světové válce to hlavně byl problém udržení míru a nějaké překonání těch historických nenávistí, kterých v Evropě bylo spoustu. Během času se to vyvinulo, začal velkou roli hrát ekonomika, společný trh. Pak začal hrát roli to, že společná Evropa je v dnešním světě jedna ze dvou nejsilnějších supervelmocí a to znamená, že máme možnost a odpovědnost ten svět ovlivňovat. V některých časech začne hrát významnou roli bezpečnost a obrana, protože spolu jsme samozřejmě silnější a nyní určitě jedno z těch velkých témat je snaha zvrátit ten vývoj, zhoršování životního prostředí a klimatu a snížit rizika, která by před náma mohly stát. Ale co je, myslím si, jako nejdůležitější, uvědomit si, že tady takhle složitý konstrukt, nějaká dohoda, která sdružuje lidi s jinými názory, s jinými postoji, s jinou historií, s jinou úrovní bohatství, vždycky bude moct pouze fungovat na základě toho, že budeme hledat i společné řešení, budeme hledat společné dohody. A to společné řešení není německé řešení, není to maďarské řešení, není to finské řešení, ale není to ani české řešení. Je to prostě něco, na čem se dohodneme a co pro nás dává smysl. A to je, myslím si, hrozně důležitý si uvědomit, když mluvíme o Evropské unii. Čili vlastně jeden z těch hlavních motorů nebo hlavních cest, jak zajistit, aby společná Evropa dává smysl pro občany, pro podnikatele, pro všechny, kteří v ní žijí, je schopnost hledat určitý kompromisy. Protože bez kompromisu v tak velkém prostředí s takovými různostmi se prostě na ničem nemůžeme dohodnout. Či té první věc, kterou bych chtěl říct, jak já tu Evropu vnímám, a každý vnímá samozřejmě jinak,